Už od svého odhalení na E3 v roce 2016 vzbuzuje Spider-Man od vývojářů ze studia Insomniac obrovský rozruch. Z části za to vývojáři samozřejmě vděčí tomu, že superhrdinské filmy jsou v kurzu a ten se Spider-Manem se navíc docela povedl. Lidem z Insomniac Games ale nemůžeme upřít, že se projektu zhostili s obrovským smyslem pro detail a 7. září chtějí ohromit i ty, kdo svět komiksových hrdinů nebere příliš vážně. Jestli mají šanci tuhle vizi splnit, jsme mohli začít zjišťovat s velkým předstihem na novinářské prezentaci, kde jsme měli možnost rozehrát úplně novou hru a strávit v ní velkorysé 2 hodiny. Mám-li mluvit za sebe, vzhledem k nabitému programu jsem se ke Spider-Manovi během E3 vůbec nedostal, na rozdíl od Jirky a Honzy, kteří krátkou ukázku odehráli hned několikrát. Bylo proto pro mě do určité míry šokem vidět všechno také mimo nakašírované trailery a osobně si potvrdit, že Spider-Man přebírá žezlo nejlépe vypadající superhrdinské hry po Batmanovi od Rocksteady. V první řadě to je město, o kterém sice tvůrci nemluví jako o další postavě příběhu, o to více ale soustředili na to, aby působilo v rámci možností živě. Co se týče zpracování rozlohy, tak podle toho, co jsme byli schopni vidět a během 2 hodin odhalit, to vypadá, že přístupný bude celý ostrov Manhattan, včetně nejznámějších dominant, mezi kterými budete moci vcelku ladně prolétávat díky vystřelovacím pavučinám. Co se týče jednotlivých domů, grafici z Insomniaku dokázali vystihnout mísící se vlivy architektur jednotlivých období, po která je New York zvelebován do současné podoby a vysoké skleněné věžáky perfektně doplňují z pohledu Američanů historické budovy. Provoz je také vcelku hustý, jenom schodci se to nemá bůh ví jak zajímavě. Ačkoliv chápu, že po většinu času budete v úvozovkách jenom přeletávat z místa na místo tak, jak vás povede příběh nebo vedlejší mise, dojde i na boje v ulicích, případně na obyčejnou konfrontaci s New Yorkčany. Ta se však omezuje pouze na plácnutí nebo nadšený jásot, proletnete-li ve vysoké rychlosti těsně nad zemí, no a tím veškeré okouzlení davem končí. Už tohle by vám ale mělo napovědět, že pokud chcete skutečně začít hledat na Spider-Manově nějaké chyby, budete se muset zabývat opravdu velkými detaily, které pro samotnou hratelnost a zážitek nejsou příliš podstatné. Vraťme se tedy k pohybu přes město. O vystřelovacích pavučinách toho bylo řečeno hodně, až osobní zkušenost ale může potvrdit, že všechno probíhá bez nějakých vážnějších kolizí a celkový pohyb je maximálně plynulý. Zároveň nejde jenom o jednoduchou minihru, která by se po čase omrzela. Zhoupnout se můžete buď to zcela standardně, tedy vystřelením pavučiny a pak další a další, anebo do pohybu zapojíte různé parkourové pohyby či další speciality. Rychlým stiskem křížku provede Spider-Man například za pomoci pavučin zrychlující pohyb vpřed. Na vrcholu zoupnutí se můžete třeba rozhodnout pro střemhlavý pád k zemi, díky kterému opět naberete vyšší rychlost. Případně si můžete jednotlivá zoupnutí okořenit speciálními akrobatickými pohyby, za které získáváte jednotky zkušeností. Zajímavé také je, pokud se nevyhnutelně blíží srážka se stěnou mrakodrapu. Nic se nepřerušuje a pohyb pokračuje pořád dál, tentokrát ovšem po stěně rychle vzhůru, navíc s možností zkombinovat jej na vrcholu se zmiňovaným dešem a vystřelením se do vzduchu. Na ovládání je potřeba si trochu zvyknout, ale v momentě, kdy vám přijde do krve, samozřejmě i prostřednictvím soubojů, ve kterých pavučiny také mohutně využíváte, budete mít z přesunu po městě skvělý pocit. Někdo by sice mohl namítnout, že nejde o nic nového a že starší hry od Activisionu nabídly v podstatě shodný komfort, ovšem v kombinaci s nejmodernější grafikou a takovou drobností, jako je spuštění té správné hudby v momentě, kdy se rychle pohybujete nad ulicemi New Yorku, přináší Spider-Man od Insomniaku jen těžko popsatelný zážitek. Když už jsem naťuknul souboj, i zde se můžeme na chvíli zastavit. Obecně je celý systém hodně podobný již zmiňovanému Batmanovi od Rocksteady. Spider-Man zpravidla bojuje proti přesile, má k dispozici ukazatel nebezpečí, aby bylo možné včas uskočit a musí souběžně rozdávat rány směrem ke všem, kdo mu chtějí ublížit. Je samozřejmě příjemné, že se do vás pustí nepřátelé najednou a jen hloupě nečekají, než jeden z nich padne, aby mohl přijít na holení další. I tak ale úvod hry nepředstavuje na střední úroveň obtížnosti žádnou velkou výzvu. Spíš jde o trpělivost, a to zejména v soubojích s bossy, kde je potřeba čekat jednak na provedení určitého vzorce výpadů, ale také na dobíjení metačů pavučin, které se stanou takřka i hned vašimi nejlepšími kamarády. Stačí pár zásahů do obličeje vybraného nebožáka a ten je na krátkou chvilku paralyzován, takže se můžete rychle věnovat ostatním a pak se k téhle oběti vrátit. V některých situacích navíc stačí pavučinami nepřítele přišpendlit k zemi nebo ke stěně a do příjezdu policie je tenhle chlapík neutralizován. Souboj se pak s každou novou úrovní stává nápaditější, a to jednak díky postupně získávaným schopnostem, ale také prostřednictvím vylepšování vašeho obleku. Důležité je také zmínit ukazatel počtu komp, pomocí kterých se nabíjí Spider-Manův fokus. Po jeho nabití můžete aktivovat schopnost jednou ranou vyřadit nepřítele ze hry, anebo se pomocí něj léčit, což je prvek, který jsem uvítal vzhledem k četnosti střetů a třeba i několika vlnám nepřátel najednou, kdy zkrátka nemůžete jen tak utéct, pokud nechcete souboj opakovat od začátku.
Ačkoliv je Spider-Man akční adventurou ve stylu Infamous, řekněme, pořád nabízí poměrně robustní RPG prvky, ke kterým se dostáváte postupně se zvyšujícím se levelem. Během 2 hodin jsem se dokázal vyšplhat na úroveň 7, což ale bez dalších souvislostí příliš neřekne. Snaží je proto mluvit o tom, že jsem dokázal odemknout několik zajímavých schopností, jako je efektivnější obrana, automatické spojování několika úderů do sebe nebo rychlejší využívání okolních předmětů v boji. Co se týče obleku, k jeho vylepšování potřebujete tokeny rozeseté všude možně po mapě, což sebou nutně přináší trochu toho grindování, abyste mohli být silnější. Odměnou vám ale bude třeba vyšší výdrž, delší skoky nebo například elektrické pavučiny fungující na konkrétní typy nepřátel hodně dobře. Úprava pak navíc neprobíhá u obleku co by celku, ale na jeho dílčích částech, jako je maska, boty nebo samotné torzo. Do příběhu je pak vylepšování zasazeno s důrazem na vtip a celkový středoškolský nádech Spider-Mana tak, jak to mají fanoušci rádi, bez ohledu na to, že příběh vymysleli lidé z Insomnia Games a Peter Parker je v jejich podání už čerstvým absolventem vysoké školy. Jeho práce v laboratoři doktora Octavia pak sebou ve smyslu hratelnosti přináší drobné minihry, které vám zpřístupňují další body pro následující výzkum nových technologií a zcela upřímně bych se bez nich obešel. Jde totiž o nutnost třeba dovést elektřinu z jednoho bodu do druhého za pomoci omezeného počtu součástek, případně při práci pro newyorské policejní oddělení o vyhledání a nastavení správné frekvence kontrolních věží, které mapují kriminalitu v celém městě. Na tomhle místě Spider-Man docela připomíná starší hry od Ubisoftu a jedině pomocí aktivace těchto věží si odemknete body zajímavých míst na postupně se rozsvěcující mapě Manhattanu. Jestli to v plné hře povede k únavě nebo pádu do rutiny, zatím nejsem schopný říct. Jisté však je, že míst k prozkoumávání nabízí mapa opravdu hodně a když se nebudete chtít z jakéhokoliv důvodu po nějaký čas posouvat příběhem kupředu, vedlejších aktivit bude dost. Pokud byste se ale vykašlali na příběh, přišli byste pravděpodobně o to nejlepší, co Spider-Man nabízí. Jednotlivé cutscény jsou zpracovány velmi filmově, a to nejen ve smyslu detailní grafiky jednotlivých postav a prostředí, ale také díky perfektní práci s kamerou, ať už ve smyslu různých úhlů nebo drobností, jako je postupné přeostřování nebo rychlé švenkování na rodící se akci. Na velmi vysoké úrovni jsou i herecké výkony a dialogy, které bez nutného přehánění opravdu působí, jako kdyby vypadly z filmu od Marvelu. Jasně, teď se asi většina z vás pousměje, že to není zrovna vysoké měřítko, ale sami si vzpomeňte na to, jak bídně na tom hry v cutscénách jsou a že i porovnání s komiksovým filmem nedopadá mnohdy dobře. Vlastně by se dalo mluvit o tom, že Spider-Man působí v cutscénách jako třetí mafie. Samozřejmě ale v mnohem odlehčenějším duchu a svědomím, že v téhle hře bude dobro vítězit nad zlem a jediný konflikt nastane v momentech, kdy se svět Petera Parkera prolíná se světem Spider-Mana. Právě na tom vývojáři staví a více se o příběhu a scénáři dozvíte v rozhovoru s Johnem Paketem, který jsme vydali souběžně s těmito dojmy. Na každý pád platí, že i když vývojáři nutně nepřichází s něčím výrazně novým, ať už v porovnání s jinými městskými akcemi anebo předchozími hrami s pavoučím mužem, zpracovávají látku nečekaně svěžím a plně funkčním způsobem. Na plnou verzi se těším už jen pro čirou radost z pohybu, možnost zahrát si za Mary Jane a kdo ví, třeba ke slovu přijdou i další superhrdinové od Marvelu. Tak 7. září.